Ideme čistiť moju kočku Patrik! Dobře, kočka, takže ti jdu čistit. Ne. Ne, koukej se na mě, hej, kočko, přestaň. Přestaň, kočko. Co si myslíš, kočko? Musím tě vybrousit. Vybrousit tě musím. Gigi, kočka mě nechá. Jdu čistit kolty, bro. Už mám nejlepší kolty na světě. Kočka. Neser mě. No nic, kočka mě zabila. Já mám 364, takže jsem mi urobil velký haircut.